Zdravím vás, milí přátelé kanálu Jamstage. Rád bych vám představil speciální japonské vydání nástroje Fender Jazz Bass Aerodyne FSR. Možná hned z kraje, čím se tato speciální řada liší. V zásadě přišel jsem na tři odlišnosti, a to máme zpět ochranný pickguard, výstupní samice je klasická, ne typu Stratocaster, a máme zpět i polohové značky na hmatníku. Tělo i hlava nástroje jsou stejného barevného provedení, v tomto případě Metallic Grey. Za mnou můžete vidět model Vintage White. K těm materiálům tělo vyrobeno z lípy, ergonomicky klenuté, hrany těla opatřené krémovým lemováním, kobylka lehce zapuštěná do těla, dva snímače typ Jazz Bass, typ Precision, tři ovladače, hlasitost jednoho snímače, hlasitost druhého a tónová clona. Hmatník vyroben z palisandru, 20 pražců, medium jumbo, krk javor, nulák syntetická kost, 38 mm, menzura 34 palců. Je to nástroj v cenové relaci někde okolo 20 tisíc. Co bych ocenil? Určitě hutný, moderní zvuk, příjemné středy, ergonomicky upravené tělo a příjemná povrchovka krku.